Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes tady máme aktualizace, takže momentálně se nacházím na svém účtě, protože já tam nemám peníze, to za prvý. A za druhý, asi tady toho koníčka úplně nepotřebuju. Takže Star Stable se rozhodlo remakeovat velšponíky. Takže momentálně teda jsme tady u Fort Pinty, je tady jeden z nich. A stojí teda 800 Star Coins. Má zelený očička. To je krásný, ta hříva je roztomila. Takže my se budeme pak podívat ještě na zbytek. Takže voila. Jinak teda koníček je dostupný od levelu 7 postavy a musíte mít u Hermita reputaci na friendly, jo? Takže to je zásadní informace. A já se teleportnu tam, kam mám, jestli to najdu. To je hrozný, jak ten člověk nechodí. A tady, šup, šup. Tak běžíme, už jsme tady. Já si pamatuju, takovýho jsem měla snad, i akorát víc takovej rezatej byl. Tak, jdeme se podívat na tebe. Jinak tyhle koničci mají speciální animaci, takže pak si to hned ukážeme. Tak půjďa, tak úplně, já nevím, já asi osobně tyhle koničky úplně fakt nepotřebuju. Jako ne, že by byl úplně špatný, ale mě hrozně připomínají ten starý model, jo. Ta změna je u nich minimální. To je jako můj názor, určitě někdo bude mít jiný, samozřejmě. O, tenhle má zajímavou ču... O, jak se ještě oblízl. Vem si mě. Je to teda typ B, velšponíku, okej. Okay. Tenhle je takový strašně zajímavý. Takže bychom vzali jeho, ukáž, jak vypadáš ještě z boku. On je jak vyholený, to je pěkné. Tak vemem tebe, jsi takový roztomiloučkej. Dáme jedno jméno, protože jedno jméno je lepší. Her. Okej. Okay. Dáme mu, hele, to je úplně, to je sovičky účet, jo, takže Horst. Já vím, že by pojmenovala svého koně koně, měla to vždycky na Red Dead. Její kůň se jmenovala prostě kůň. Takže uděláme takovou jako srandičku. Asi to pak všimne možná. Jí to nevadí, jo? Jo, pokud jste si neřekli, že tady něco jako zneužívám. Tak, jdem se teda teleportnout. Jinak tady mám ještě zásadní informaci. Když už se teda teleportujeme, tak vlastně koníci, starý model z verze 1.5, je to teda Akalteke a Apalooza. Jsou momentálně u Ferdinanda v tom Marku shopu a vlastně budou k dispozici do 6. dubna a potom vlastně z té hry úplně vymizí, jo? Takže lidičky, kdo chce, máte ještě šanci do 6. dubna koupit tyhle koníky a potom už vlastně nikdy se do hry nevrátí, prostě budou zrušený. Star Stable sám říkal prostě, že chce ty koníky starý modely vlastně zrušit pomaličku a začíná právě vlastně těmito. Teda lidi, hele, nebojte se, ti, co teda koníka mají, jo, tak už vám nezmizí, ty, co si ho koupili, zůstane teda navždy u vás, akorát se vlastně u nich nebudou aktualizovat nějaký ty chyby, jo, když bude nějaká nová úzdečka nebo něco, nějaký sedlo, tak tomu koni to třeba nebude sedět, nebude mu to nasadit, takže já bych to ještě zvážila. Já teda sama osobně asi takovýhle koníci nebo koníky nepotřebuju. Takže u mě to bude takový, že pro mě nic podstatného, ale jako určitě najdou se lidi, kteří mají rádi ty starý modely. Tak, mám tady tebe a chtěj třeba toho koníčka do sbírky. Tak, vemám ti set, protože to dělám vždycky, já tady asi... Ale můžem ukázat, hele, stejně jak mají, oni mají novou uzdečku nějakou. Šup. Ukážeme si to na tobě. O, jsi takový roztomiloučkej. Tak, vylezeme ven.
Můžeme rovnou třeba ukázat ty hřívy. Ježíš, to vypadá, to je strašně malinký koníček, no jasný, je to poník. Ale jak člověk třeba sedne z velkého obra, potom sedne tady na tohle, tak to připadá tak jako zvláštní. Tak, jsme tu. Dávej styly hřív. Takže tohle je taková víc ostříhaná. Pak tady klasicky copánky. Tohle je stará hříva, ale přitom je furt pěkná. Tak, čírko. Vyholená. Bobíky. A tohle je v čem rozdíl? A ona je kratší trošičku. Jasně, ocásek je zapletený. Ve všem stylu. Tak ty hřívy jsou fajn, ale nechám asi tuhle původní. Tak, půjdu se podívat teda... O, to je hezké! Půjdu se podívat do shopu. Oh, tak to je krásná kytička! O, ale tohle vypadá moc dobře. Akorát mě zase štve to, že tohle je jenom na tyhle koně. Momentálně, jo? Možná v budoucnu přidají zase možnosti pro další, takže u mě je zatím tohle zbytečná investice, jo? Dokud to nepřidají na ostatní koníky, tak já kupovat nebudu a hlavně já ani nebudu kupovat tady toho koníčka, takže smolík pacholík, tak já ji koupím tady černou, když už má černý set. Rovnou to teda dáme, nasadíme a ještě kouknem na tu kytičku, jak by vypadala, jsem to tady vypla. Šup. O, ty jsi krásný, roztomilý. Ale asi tu kytku nebudem kupovat, hele, to je takový zbytečný. Tak, tohle... Jo, tohle mě štve, ty otěže vlastně, jak jdu do krku. Proč? Furt a neustále. A toho se asi někdy nezbavíme. Takže, jdeme ukázat animace. My máme teda krok. Ten krok je pěkný, hezky ladnej. Klus je od toho, od Araba. Takže tady nic nového. No, a ty otěže... Já nevím, možná to je na týhle, na tomhle stylu vlastně uzdečky. Ale zkusíme pak dát jinou. Já bych chtěla zkusit nějaký test, protože tohle je jako, jo, tohle je fakt strašně zřetelný a já jsem to právě viděla na jejich ukázce, jo. A člověka to hned bouchlo do očí, takže tohle je jako velký mínus. Ty otěže. No a tohle je trysk a tohle je to, co se mně nelíbilo. Já nevím, mně tam přijde něco zvláštního. Všechno dobrý. Jo, tohle dobrý. Tohle ještě taky. Tohle je takový zajímavý, ale mně se nelíbí prostě tohle. Ten trysk. Já musím teď trošičku... No. Všechno jinak dobrý. Hele, zkusíme teda tu special animaci. Už jsme zastav. O, oh, to vypadá jako když se vzpíná, jakože nejezdí na mě. Vypadni. Tak, takže tohle je jejich special animace. Podíváme se ještě na normální, ok. Tak, dáme couvání. Ty taky roztomilý. Tak, pak tady máme skok. Ježiš, jak vyhodí ty nohy zadní. Tak. Myslím, že za ně bych stát nechtěla. Já to musím stopnout. Je tak... Ježiš, ty jsi ale skokan, poníčku. Dobrý. Tak a tvrdý nějaký ten start. Taky není špatný. Říkám, hele, já jenom mám... Jenom prostě mě se nelíbí ten trysk. Jinak jako modelově OK, není špatný, jo? Když si ho takhle člověk vyzkouší. Ale furt říkám, já asi do mý kolekce tady toho koníčka nepotřebuju, to radši potom našetřím na Islanda, nebo budu čekat na dalšího koně. A kdybych to teda měla hodnotit, tak já bych mu dala třeba 7 bodů z 10. Jo, není, je to, jo, já ani nevím, co na to říct. Každý člověk má svůj názor, jo, takže... Tady u mě prostě v mém pohledu ten koník, nebo spíš tady poník, nezabodoval, jo? Ale najdou se určitě lidi, kteří milují třeba velšponíky, třeba vlastní velšponíka, tak si ho koupí a třeba si jim líbí. Ok, takže tohle asi nebudu úplně už
okecávat, jo. Hodnotila jsem ho. Animace fajn, kromě trysku. A modelově mě úplně teda nenadchnul. OK, dámy a pánové, tohle bude všechno. Dneska to bylo takový víc kritický, tyjo. To já nejsem zvyklá dělat, já jsem zvyklá všechno chválit, takže jednou. Ale mě občas to musí být, jo. A zrovna to schytal tady ten poníček, chudák, no a pohladím za to. OK, dámy a pánové, tohle je všechno. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!